ještě někdo, jo, Krypty.cz. Čau. A právě jdeme se dostávat do jedné frakce pomocí Ano, jako někde, creeperů. tak sem chceme jít, protože tam má hezky farmu. A je to v zabrané frakcí, takže tam nemůžeme. Náš úkol je najít creepera, dovést ho k tomu, bum, a bude to. Nebo nápad. Já musím najít creepera, ale fakt nutně, protože já už nevím, jak se do toho baraku dostat. Úplně lehce. No jo, ale on to bude mít všude zablokovaný dveřma, pochop. Ale ne, já už vím kudy. To možná ví, ne? Tím Jo, pojď sem. Zombíku, já tě s ním. Ne hej, doveď ho k nějakým dřevěným dveřím. Hej, to z něj padla nějaká zlata. Jo, gold nugget. Nuggety, ňam. Do vřití tam se nedostaneme, tam je to zabarikádovaný dřevem. Jo. Kryptik, promluv. no. No, už je tam slyšet oba A dva, toho takže- creepera nemůžu najít. A myslíš jako, že ho najdu i já? No ty jsi měl... Ty vole, já jsem nezapnul stopky, já jsem retard. Já jsem nezapnul, abych... Já můžu natáčet jen 10 minut, jo vlastně. Creeper, pojď za mnou. Hej, tam je. Kde je creeper? Ty seš creeper, krypty. Creeper, co se jmenuje Krypty. Mhm. Tu je, hej, tady je nějaký barak pod zemi. Tamhle jsou dřevěný dveře. Počkej. Yes! Yes! Yes. Jo, creeper. Ne? Tohle yes. Počkej, tak tady. Enderman, který rozgrýfuje to dřevo. Neču. Jsem nahoře, v tom baráku. A? Jenom na balkoně. No, Jo, A tady tam jsou- jsou... dřevěný dveře, no. No, ale jak tam chceš dostat zombíka? Právě. Oni nejsou inteligentní. Takže nějak se musíme dostat dovnitř. Ale jak, že jo? Ani nejde prostě ani jedna kost. Hej, co pak je tohle? Hej, tady je nějaká cesta na střechu, nebo kam si? Ty vole, co tu je? Kryptik. Kde? Co to je divný. Tak jo. Hej. Mám nápad. Chtěl by to Endermana. Protože jestli jde portovat s tím okem, tak já trefím do jedné díry a ty si tam portneš. Wow. Oh. To chce toho creepera, už by se měl někde spavnout tomu. No. To jsem ještě nikdy neviděl, ty vole. Hlavně, že jsme jich sem navedli aspoň tak 10 na minulým díl, který se nepodařilo. Ano, protože je tam nebylo slyšet. Ani imbecila. Se to nějak pojebalo, nebo? Nevím. Rozmrdla prostě. Hlavně už to zabíjí a creeperiska najít nemůžu. Chudák. Tak já teď kopu ty vole, cobblestone, já Ty potřebuji. vole, už zase začíná debilní kretenský den. Už? Nějak brzo. Celou noc hledáme podělaný zombie, který se ani neukážou. No, 15 mi stačí. Prostě já budu čekat v té díře, jako se nějaký neobjeví. Tak to jo. Tady ten server vážně na samou obtížnost. Tady to bude na easy, vole. I ne to, vole, bolově na peaceful. To by tady nebyl ten creeper. Z takhle zakampnu, počkám se, až nějaký přijde. Asi počkáš trošku dlouho.
Běžná, jo? Tak. Už nás zebnu. Tak jo. Hej, to je železo, vole, proč to mají v rezidenci, sviňáci, skur. Ne, vole, to... Blbnu, to není vlastně v rezidenci. To je ve frakčním. Hej, tady je železo! Ty, lol. Já jsem našel železo. Počkej, já se vám zkusím prokopat. To je ta frakce, ta je dlouhá, hluboko dost, docela. Ale je to na 16 bloků, takže... A budeš k bedroku. Se o nic nesnaž. Spíš se modlí, ať najdem toho blbýho creepera, ty vole, ten nás probourá dovnitř a pak už to všechno odnesem. No, pak už je to jen vyberem to jídlo a bude. To creepera jen tak nenajdem, hej. Tady je bez takovou hodně slabá obtížnost. A já umírám bez dva. Já se musím okamžitě dostat nahoru. Nebo nevím. Hej, čekejte, já se nechci. Musím podívat hned do spektru. Takhle jste vy blbý chodící svině. Prdeli. Jak to vždycky ze mě úplně vyletí. Zelený na noci, kde jste? Hej Tomáši, tohle nemáš, co? Koukej. Já už mám ale dobře. Jsem spit. Jupi, máme železo. Kdyby ten kurpr, Ty vole, co dělám? Mě hra. kdyby ten kurva creeper, vybouchl u diamantu. Já teďka vůbec nejsem u toho baráku krypty, já teďka hledám creepera. Jo. Já jsem u toho baráku, už tak. Hej, Port. Ale já jsem někde v říti, no tak dobře. No a dal home, ty vole, to je hajzlo. Potřebuji najít creepera. Jupi, budu mít iron, haha. Jo, už mám jeden. Achievement, já vím, achievement, no. Ty vole, kdybyste toho creepera nezmátli a nechali to na mě, tak on by bouchnul u tamtý mezery a... Já ho vezmu. No tak on hlavně red shity, že jo. Ty vole, to je divný. Teď jsem mu nic neudělal, byl jsem daleko, kryptik byl blíž a šel po mně, no tak já nevím. Šel po tobě, vole. No jo, protože kryptik ten byl mnohem blíž, ty vole, já jsem byl mnohem dál a on po mně jde. No. Nová verze BitTorrentu. A to mi taky psal. Bože, to hovno. Jsem To se nikdy nedostanem, vole, tady to je zrovna nejhorší ten biom na to, aby se tam ti kokoti dostávali. Bože, proč jsou ti kreténi postavili na tak blbým místě, který kokot. Ano, Oni nějaký zbíje retard. pátky, prostě. si udělám taky už trouhlu, ty vole. Ty vole. Pora. Jo, hlavně dneska s tom KHK jsme hráli Adventure mapu, ale to vám řeknu hru Záděrs. Jako ne z těch nastav... Jak to bylo na stavbu domu? Nějakých 9 lidí nebo... 9 mužů nebo co kurva? Že jo? No, že prej, že na konci bylo na stavbu domu potřebuješ 9 mužů. To jsem ani trochu nekoupil.